tam, kde zrají hrozny. Na to se musíme... Prosím, pánové. Tak ty si tady žiješ jako v ráji. Zraje i láska. Se kňamou der i třesku blesku z ráno. Můžu vás požádat o ruku, slečno. Pokračování úspěšné české komedie. Slečno, nedávejte mu tu ruku. Dvě bobule v pátek ve 22 hodin na CS Filmu. Zakázáno.